Vážená paní Kulíšková, vážený pane prezidente Slovenské republiky, vážený pane prezidente České republiky, vážení ústavní činitelé, vážení smuteční hosté. Nenarodili jsme se jen pro sebe sami. Na část našeho života si činí nárok vlast a na část přátelé. Musíme upevňovat svými schopnostmi veškerou svou prací i svými hmotnými prostředky lidskou pospolitost, píše v díle o povinnostech Marcus Tullius Cicero. Upevňování lidské pospolitosti i tak lze chápat úkol veřejného ochránce práv. Doktor Otakar Motejl tento úkol přijal. Záleželo mu na tom, aby právo bylo pro občany naší země skutečnou oporou, aby sílila víra ve spravedlnost, aby veřejná správa sloužila k ochraně zákonných a ústavně garantovaných svobod. Přesvědčil českou veřejnost, že jeho poslání má smysl. Pomáhal neokázale, avšak účinně. Stejně samozřejmá byla ochota, vstřícnost i potřebná důslednost, s nimiž se vyznačovala jeho spolupráce s Poslaneckou sněmovnou. Nakonec k nám pan doktor Motejl promluvil 9. února letošního roku. Byl jako vždy noblesní, kultivovaný a jeho vystoupení bylo svěží. Vedle faktického obsahu je zdobil též způsob, jakým užíval našeho rodného jazyka. Ukazoval nám, jakou úroveň by naše veřejné diskuse mohly mít. Čas této poslanecké sněmovny se do jisté míry odpočítává na hodiny, uvedl tehdy mimo jiné. Nikoho z nás nemohlo napadnout, že jeho životní dráha se uzavře ještě dříve. Přicházím, abych vyjádřila hlubokou soustrast rodině a přátelům doktora Otakara Motejla. Přicházím, abych se s prvním veřejným ochráncem práv České republiky rozloučila jménem poslankyň a poslanců i jménem svým. Vážený pane doktore, děkujeme vám.